jakože dekorace. Aha. Myslím, že to byl úplatek. Ne. Tak, já bych rád mezi náma přivítal Silvu Laverovou, která je spisovatelkou a básnířkou, je to multižena. Ano. Já bych začal třeba tím, co mě vždycky nesmírně zajímalo. A to je, proč právě Silva Laverová? Protože já vím, že ty se jmenuješ jinak. Ano. A máš takové celkem aristokratické jméno, má to? Děkuji. Má to vztah k aristokracii nějak? Nemá to vztah, i když bych si to možná bývala přála, samozřejmě. Zní to hezky, to moje občanské jméno. Já je nerada, ono se to vlastně teď natáčí, a tak já zase se spolehnu na tebe, že pokud že to budeš... Střenu. Ano, že pokud to budeš pouštět do éteru, takže to jméno vystřihneme, protože já jsem si to takto přece vzala. Já doufám, že mi to vydrží, když senzacechtiví wikipedisté už mé jméno občanské objevili a je samozřejmě na Wikipedii, což je to nejhorší, asi co se mi mohlo stát, ale snažili jsme se je přesvědčit, ať to odstraní, a to se nám nepodařilo, takže... Prosím pěkně, mám odpovídat tobě, ne, asi spíš... Můžeš tak jako na půl, ke mně. Já se jmenuji... Silva Laverová vznikla na hřbitově ve Wiesbadenu při procházce mezi hroby po pohřbu jednoho z rodinných příslušníků z německé strany. A já jsem vlastně tehdy již měla téměř dopsaný román, o kterém jsem věděla, že může být eventuálně velkým propadákem nebo velkou ostudou. A nebo eventuálně by také mohl být velmi úspěšný, ale rozhodně byl plný sexuálních scén a já jsem nechtěla vlastně ten svůj civilní občanský život zatěžovat tím, že se vlastně o mně bude hovořit nějakým způsobem. Já jsem samozřejmě netušila, jak čtenářská veřejnost, ta kritika, knihu plnou sexu v té době v roce 2007 přijme. A proto jsem si řekla, že bude moudré zvolit nějaký pseudonym. A počkám chvilku. To střihám. Pokračujeme dál. Já jsem řekla, fajn, tak kdyby náhodou se ten román překládal nebo kniha přeložila do cizího jazyka, tak aby se to dobře přechylovalo. Tak jsem si vybrala několik příjmení. Byl to Lauer, Lauerová, Hogmanová a já ještě nevím prostě co, já už si to nepamatuji přesně. Zvolila jsem si pět kombinací, mezi nimi byla i Johanna například, čili třeba Johanna Hogmanová. A těchto pět kombinací jsem v srpnu roku 2007, kdy už jsem měla v rukou hotový manuskript, potom, co jsem ten manuskript románu Hračka dala 20 přátelům k tomu, aby si jej přečetli, aby mi řekli, jestli vůbec má smysl to vydat nebo nemá. A všichni mě jednohlasně řekli, ano, rozhodně to nechej vydat, nebo vydej to. No a v ten okamžik já jsem seděla ve Steiner Café v Brně a poslala jsem SMSku svým přátelům s pěti jmény. Mezi nimi byla i Silva Lauerová. A třeba ta Johanna Hogmanová, kterou si pamatují dodnes a ty ostatní už se nepamatují. Ta jména byla vypočítána pomocí numerologické mřížky, protože já jsem kdysi se věnovala i numerologii. Takže aby vlastně to jméno ve finále zaplnilo celou tu mřížku a ještě dalo navíc devítku, což je devítka, je prostě božské číslo a je celistvé, že já jsem taková neskromná trošku. Takže a je takové celistvé se vším všudy, tak si říkám, tak když už tedy spisovatelskou kariéru, tak tu devítku v té mřížce, že? Ve finále. No a já jsem jim vlastně takhle poslala těch pět jmen a napsala jsem jim. Kdybyste si měli zvolit jedno jediné jméno pro spisovatelku, napište mi, které by to bylo, ale hoďte mi pro jistotu 3, 1, 2, 3, abych já to mohla hezky zprůměrovat a tak dále. Nebudete tomu věřit, všichni dali na první místo Silvu Lauerovou.
všichni dali na první místo Sylvu Lauerovou. Já jsem seděla v tom Steiner Café a zírala jsem na to a říkám, je to jasné, jsem Sylva Lauerová. Takže... A to jméno s tím si stotožněná, to sedlo teda... Se Sylvou? No. Chvilku mě to trvalo, protože třeba Lauerová se mně líbí, ale ta Sylva, já doufám, je tady Sylva nějaká, abych se nikoho nedotkla, třeba. Ona já jsem milovala Markétu vlastně. Jméno Markéta se mi hrozně líbí, ale já už se cítím více jako Sylva. Bára to ví, my jsme o tom vlastně spolu mluvili zrovna včera. Je moje manažerka Bára Kozáková stojí tam. A my jsme o tom mluvili, protože někdo se ještě vyskytuje, kdo mě třeba osloví Markéto, ale já už se tak necítím. Mně už připadá vlastně, že je to někdo cizí. Tvá poslední kniha byla bestsellerem, četl jsem správně na Wikipedii. Jakým způsobem píšeš? Jak co? Píši obvykle na ostrovech, to je první věc. Skoro všechny věci jsem v podstatě napsala na ostrovech. Jenom krátké věci jsem, krátký konec, nebo něco jsem dopisovala ještě v Evropě. A píši koncentrovaně. To znamená, že se mi v hlavě třeba román rodí určitou dlouhou dobu, bublá to tam a já nevím, rámec se vytvoří a pak prostě se to tam nějak naformuje a pak to exploduje a začnu psát. A pak píšu teda tak, že skutečně nedělám nic jiného. Vstávám, ulehám s dějem, jenom jím a plavu, pokud jsem na ostrově. Vyvíjí se ten děj spíše, nebo už, jak říkáš, máš předurčenost, stejně my jsme předtím měli... Já mám rámec, já vím, co chci a v ten moment, kdy začnu psát, se ponořím sama, jako kdybych byla divák filmu, který vlastně tvořím a procházím sama, to bylo nejúžasnější třeba při Jumaroru, kdy já jsem vlastně nevěděla, co ta hrdinka ten druhý den bude zažívat. Jo, protože já jsem teda v té Amazonce byla, takže tu cestu jsem znala, ale třeba jak ona se ocitne na tom podivném místě, tak to, co tam zažívá, tak to jsem vlastně tvořila a já jsem těšila se, co se bude dít a co vlastně budu sama zažívat s tou hrdinkou. Jako. Takže závěr už znáš nebo ještě ne? Závěr znám vždycky. Vždycky? Vždycky. Samozřejmě. Takže často, že se to vyvíjí nějak jinak, ten příběh, tak vím, ten kam závěr se to tam stejně uděláš stejně. Vím, ano, ten rámec, jak jsem řekla, mám ten rámec, ale ty niance, tak to se nechám vést tím, co vlastně přináší fantazie v ten moment. Asi. Prosím tě, ty ve svých knihách často vytváříš typologie mužů. Mě by zajímalo, kdyby si vytvořila... Kdyby si vytvořila typologii sama na sebe, typologii ženy. Jak by ses prezentovala ty sebe sama? Oh yeah. Já se miluji. Takže já bych se viděla jako charismatickou, velmi inteligentní. A když chci, tak i velmi sexy ženu, která si ví rady v každé životní situaci, která vypadá podstatně mladší, než ve skutečnosti je. A to všechno vidíme, to nám nemusíš říkat. Nepočkej, tak říkal, jak se vidím typologicky? Jak by ses ty typologicky zařadila, kam? Takový to klasický jungovský extravert. Aha, introvert. Tak to! No, třeba, já jsem myslela, že myslíš tedy, no. Co... Aha, dobře. Tak já si myslím, že jsem... Já jsem se zamyslela nad tím, že kdyby třeba Bára odešla kouřit, tak bych vám řekla, že si myslím, že jsem extrovert, ale Bára neodchází kouřit, takže řeknu, já vypadám, že jsem extrovert, ale trpím silnými asociálními záchvaty, velmi intenzivními. Takže často přislíbím někde účast a když tam mám jet, nebo typicky na besedu nebo autorská čtení, má se mnou starosti veliké, protože já si začínám vymýšlet různé věci, proč jako bych asi neměla, nebo nemohu, nebo nechci. Většinou nechci.
je mi nejlépe, když jsem sama. Takže působím jako extrovert, ale... Dobře, pojďme dál. Dominance, submisivita, tam by se zařadila kam? Dominantní. Dominantní, OK. Ale samozřejmě jsou okamžiky, jistě, jsou okamžiky, když jsem i ráda submisivní. Ale ono být dominantní je příjemnější, co si budeme vykládat. Člověk může rozhodovat o sobě, o druhých, že? Ne, může, já trošku s nadsázkou. Tak lehce, já bych řekla, že jsem lehce dominantní. Jsi spíše senzitivní typ nebo rozumový typ? Já vypadám jako rozumový, ale já si myslím, že jsem prostě proklatě, vnitřně proklatě senzitivní typ. Já si myslím, že málo kdo mě zná, jako skutečně pár lidí mě zná, jenom málo kdo. Proč? Nevím, protože tak nějak nepovažuju asi za nutné ukazovat to, co mám v sobě celému světu. Nevím, možná to vzniklo kdysi v dětství jako nějaká obrana před něčím, ale to jsem se nesnažila rozebírat. Ale jsou věci, které mě skutečně rozpláčí a právě proto jsem ti také říkala, že dnes asi nesetrvám na film, protože já se zásadně, a to vidí, mý nejbližší to znají, já se nikdy nedívám na filmy se špatným koncem, neexistuje. Já je nenávidím. Takže já se dívám jenom na filmy s dobrým koncem, sleduji filmy s dobrým koncem, do kina třeba nechodím, protože u těch filmů, kde to dopadlo jinak, než jsem si myslela, jsem propukala v hysterický pláč. A myslím to vážně, takže nemám zapotřebí, že? Já jsem u Mahatma Gandhiho, což byl jeden z posledních vlastně filmů, které jsem viděla v kině, jsem u Mahatma Gandhiho asi 20 minut hystericky plakala potom. A přitom jsem věděla samozřejmě, jak to dopadne, ale nevím, jak mi to vzalo. Ale Avatar mě samozřejmě nevzal, že? Protože ten dopadl dobře a ten byl 3D a byl barevný a nádherný. A... Ty jsi říkala, jsem dominantní. Myslíš, že jsi více dominantní nebo více emancipovaná? Obojí asi jsem. Jsem emancipovaná, rozhodně patřím mezi emancipované ženy. Ale ono je to otázka, co je to emancipace. Já si myslím, že emancipace a láska k mužům a úcta k mužům, to se vůbec nevylučuje. Čili já se ráda o sebe sama postarám a ráda budu úspěšná v práci nebo v čemkoliv, co dělám, ale to neznamená, že neumím poslouchat muže. Pokud si ho vážím a pokud ho respektuji a pokud je prostě opravdu vynikající ve všem, tak já ho budu ráda poslouchat dokonce. A najde se takový muž? Ano, najde. Je to můj manžel samozřejmě, že? Takže toho poslouchám na slovo skoro. Ano. Já jsem si právě všiml, když jsem četl Hračku kdysi dávno, tuším, že první tvá kniha. Ty jsi četl Hračku? Ano, já si myslím, že Hračku muži ani nečtou. Ano, ty četl jsem ji, ano. Potřeboval si udělat názor. A mě tam zaujala jedna věc tenkrát, o té hlavní hrdince té knihy, že si udává ta pravidla, byť občas si to nevychází, jak je manipulativní. A na konci, když ty muže vždycky dostala, tak i přesto, že je dostala, tak si musela nějak pomstit, že musela na konci nějak znemožnit ty muže. Tak jsem přemýšlel nad tím, jestli to je známka. Ne. Nemá to se mnou nic společného. Já rozhodně netrpím žádným komplexem, abych muže, po kterém toužím a chci ho za každou cenu mít, tak až ho ulovím, pozřu, překoušu a třeba nevyplivnu ho, ne. Já jsem chtěla říct, že ho vyplivnu, ale nevyplivnu ho, ne. Ale v žádném případě se mu potom třeba nemstím, ale za co bych se mu mstila, že? Když se mi ho podařilo ulovit, to je prostě nesmysl. Ale ona, Markéta, vlastně v románu, ona musela vlastně na tu svoji manipulaci doplatit nějak, že? Proto se to jmenuje Hračka, že? Protože to je toy. Ona si chtěla hrát s muži, ale vlastně ve finále si zahrála sama se sebou, že? Doplatila na to. To je zajímavé, poslyšte, teď mě napadla jedna věc, a tady mám takovou hračku sebou jednou. A ježiš. A jestli teda schválně poznáš, protože tvá druhá kniha se jmenovala Otrok, že? Jestli schválně poznáš, o jakou hračku se jedná. Tak jsem s tím. Momentík, já to rozbalím. Takovou malou hračku, představ si. To neznám. No.
Ne, tuhle neznám, tak mohlo by to být. Ne, ale to, my se přesně tady tak dostáváme k tomu, kam se nechci dostávat, že? My se zase od toho dostaneme pryč, nebo něco. Ano, pryč. Protože to je přesně to, co já se snažím od toho roku 2007 se toho zbavit. To jako. Nestrkejte mě do erotiky, protože 20% mých věcí bylo o erotice nebo o sexu, že? Tohle by mohlo být za A. Na bradavku, ale na to je to příliš. Tohle mohlo by to být na penis, eventuálně. Teďka vážně? Na jakou část, co to? Ne, to by mohlo být třeba, ne, to by mohlo být třeba na, ale ne, na to není dostatečně pružné. Třeba víš, jako jaké předkoška. Promiň teda, ne, jo, to je to drahé. To si myslím, že je to platina, funkce, nebo? Tahle funkce už, ne, už tam není. Už tam teď není. No, tohle to rozpínová funkce. Taky by to mohlo být něco, co do konečníku eventuálně. No já jsem byl zpraven o tom, že tady ta květinka roztomilá no. Se dává, zná to někdo? No kam? Někdo se dává na bradavku. Ale to není sadomaso. To nevím, jestli to není sadomaso. Prosím tě, pojďme se ještě vrátit. To je no. Šperk v podstatě, že? Šperk, protože ona je velmi jemná, no, on je velmi jemný, no. Ona nepřivodí vůbec ani tu nejmenší bolest. No, že? To je otázka. To by musela ta bradavka být taková tedy. Mě by zajímalo, jestli lidé, kteří čtou tvou literaturu, nebo alespoň třeba ty první knihy, jestli máš pocit, že ji pochopili, že tam je nějaké z jejich strany pochopení toho, co jsi tam chtěla napsat, nebo že třeba jenom viděli přesně tu část, jo, která je explicitní na té knize, třeba tu erotiku například. Vlastně u Hračky byly také skryté jisté informace, řekněme, které se netýkaly jenom sexu. Ale 70% čtenářů rozhodně to vnímá vlastně prvním plánem, protože oni jdou a koupí si knížku o sexu, že vlastně, nebo román, který je plný sexu. Takže neočekávají ani od toho žádné, já nevím, duchovní rady. Nebo. A v tom směru by si hodnotila, jak třeba tu sexy strategii? Vlastně sexy strategie je něco úplně jiného. Sexy strategie je kniha, která je zábavná, oddychová, lehká a edukativní. To je skutečně příjemný první plán, proložený příběhy ze života, z toho, co jsem vypozorovala a z toho, co jsem třeba sama zažila. Takže tam nejsou žádná extrémní hluboká poselství, ale je to velmi pravdivé, pozor, jako já si myslím, že tam nejdu po povrchu, že skutečně za těch, dejme tomu 30 let, které se věnují intenzivně pozorování a nasávání toho, co se děje vlastně v okolí a mezilidské vztahy a ženy s muži a muži s ženami a ženy s ženami a muži s muži a podobně, vlastně to všechno jsem se snažila maximálně zúročit ty zkušenosti a to pozorování a vetknout do té knihy. Máš ty osobně nějakou strategii konkrétní? Být svá. Já si myslím, že žena bych, jako já řeknu žena by, já se chci samozřejmě líbit. Někdy jsem líná už, jako čím jsem starší, tím jsem línější. Upřímně. Bohužel, protože je krásné, když se žena chce líbit. Mě to prostě, přestože jsem skutečně na muže, tak říkám skutečně z toho důvodu, že prostě bulvár si někdy vymyslí něco jiného, protože se ráda obklopují ženami, ale milují muže. Ale oceňuji, když žena chce být krásná, protože žena je opravdu tou bohyní, že? Protože když se podíváš na některé ženy, které přišly dnes sem, jak jsou půvabné. Třeba podívej se na Olu samotnou, že? Třeba například, jak je krásná. Tady spousta půvabných. Takže líbí se mi, když se žena chce líbit. Na druhé straně si myslím, že by žena měla být svá. Což znamená, že by neměla podléhat vlastně takovým těm jednotlivým, ne trendům, třeba módním a podobně, to klidně může, ale spíš tomu, že jak mě chce tenhle muž mít, tak budu teď taková. A tenhle další muž mě chce mít takhle, tak budu zase taková, budu jiná. Tam je asi dost vývoj od té hračky, cítím, ne? Ale to není můj vývoj. No, ale hračka měla být, hračka měla být vlastně o ženě, která dělá všechno pro to, aby určitého muže dostala.
a všechno ostatní jde stranou. Že? Jak by si definovala zlatokopku? Co podle tebe je zlatokopka? Já si myslím, že já to docela jsem precizně vlastně probrala v sexy strategii v té knize. Zlatokopka je žena, která má jistou filozofii vnitřní svoji a má svou představu o životě, o tom, jak by chtěla žít, a tomu uspůsobí všechno ostatní. Což znamená, že pro ní není důležité ani tak, aby ten muž měl krásné svaly a krásné šlachy, ale pro ní je samozřejmě důležité, aby ten muž měl obrovské a mohutné sociální zázemí. Je jí úplně jedno, velice často je jí jedno, jestli vlastně ten muž je ženatý a jestli má 2-3 děti. To jí vůbec nezajímají. Samozřejmě zajímá, jestli třeba náhodou nemá helikoptéru nebo private jet. V tom okamžiku si říká, tak když uživí teď 3, tak klidně uživí vlastně potom ještě tu další rodinu a pořád ještě bude tu původní rodinu, kterou opustí kvůli mně, klidně živit dál. Takže vlastně taková zlatokopka všechno přizpůsobí ve svém životě svému cíli. Takže je to o tom, že se chce zabezpečit. A jenom třeba je to o tom, že má ráda hezké věci. Má ráda hezké věci, chce se zabezpečit, chce žít v luxusu. A nepředstavuji si, že bych se měla nějak zásadně předřít ve svém životě. To zní skoro jako definice moderního člověka. Řekněme dekadentního. No ani ne, jako Kloninger třeba definoval biosociální typologii člověka právě tím, že říká, že takový člověk dneska potřebuje za prvé silné zážitky, potřebuje se vyhýbat nepříjemnostem, je závislý na penězích a potřebuje stabilitu a směřování. Víš, jestli prostě už najednou se nedostáváme se do nějakého spíš jako dobového. Ano, já si myslím, máš naprosto pravdu v tom, že skutečně je to sílící tendence, protože já cestuji velice často po světě. Nechci se nějak, jako to není, že jako já cestuji, já vím, že tady cestujeme všichni, že, ale vy nemáte třeba čas tolik se dívat u toho cestování. Já se skutečně dívám, ta tendence je velmi intenzivní a sílící. Takže ano, je to patrně, a já ale pořád tvrdím to, že je to dekadence, je to dekadentní záležitost. Je to záležitost degenerovaného lidstva současného, degenerované moderní populace. Protože nějaká žena v Indii, která má spoustu dětí a žije v nějaké chudé čtvrti, skutečně nemá nejmenší myšlenky, nebude nikdy přemýšlet nad slovem zlatokopka nebo čímkoliv takovým. Má úplně jiné starosti, to stejné jako polovina, 90% Afriky a podobně. No, myslíš, že třeba my sami se občas necítíme jako zlatokopové v některých situacích? Já nevím, já ti můžu dát třeba příklad, jako často dostáváme dárky od různých lidí a otázkou už potom zůstává jenom, jak velký dar si ochotná přijmout toho člověka, co ještě považuješ za dar, nebo co už je nějaký úplatek v uvozovkách. Může já o tom nemůžeme rozhodně mluvit, protože já dary miluji. Já sama ale dary také velice často a ráda dávám. Takže já chápu velice dobře, co člověk cítí, když někoho, koho má rád, nebo kdo je mu milý, obdaruje. A jestliže má někdo, já nevím, nemám Lamborghini, prosím vás, já to řeknu, teď mě to napadlo. Jako. Jestliže má někdo Lamborghini a chce mi ho darovat a má jich dalších 6 v garáži, no tak nevidím. Proč ne? Vůbec neřeším to, jestli je to, jestli by to měl být úplatek nebo něco podobného. Já to beru jako dar, je to prostě dar, já se z něho raduji. A já když budu mít 6 Lamborghini v tom a budu chtít třeba Báře nebo Karol darovat Lamborghini, protože jich už mám 6, že? Teďka jsou to třeba červené lodičky, já nevím, s květinou, třeba už mám 6 červených lodiček s květinou a vím, že prostě Báře by se prostě líbily červené lodičky s květinou, taky je prostě dám jako dar, že? Ale až tam budou Lamborghini, tak jim třeba dám Lamborghini, jo? Nebo někoho prostě, ale tak to třeba nedávala bych je tobě, jo, Danieli, protože k tobě nemám tak blízko. Ano. Neabsorbovala jsem tě do svého srdce. No ale zase jsme opět zpětně u toho, co jsme říkali předtím. Nejsme. Ten člověk, který někoho absorbuje do svého srdce, ať už to je z jakéhokoliv pohledu, z jakéhokoliv hlediska, tak
obdarovává, že? Nemusí to být vždycky oboustranné, vzájemné. Ano, nemusí to být oboustranné, no. Ale já to mám ráda vyvážené. Takže neexistuje pro tebe nějaká prostě míra něčeho, co se ještě dá přijmout a co už ne? Ne, neexistuje. Já prostě, jestliže někdo mě ohodnotí na dar, dejme tomu hašlerky, a dá mě hašlerku a dá mě z lásky, jako budu vidět, že mě jí dám, tak je to skvělé. Stejně jako Maserati. Stejně jako Maserati, to je úplně jedno. Mně je to úplně jedno, jo? Já jsem myslel, že se tady lidé budou moci dovědět, jak třeba zbalit nějakého milionáře, nebo naopak intelektuála zatrpkého. Dokážeš dát takovou radu? Třeba já spíš bych byla schopna dát radu, no. Jak zbalit mladého zatrpklého intelektuála. Pojďme. Tato kategorie tam taky byla, takže se můžeme do toho pustit. Jak na ně? Je tady nějaký mladý zatrpklý intelektuál mezi námi? Rozhodně je. Každopádně, prosím vás, já bych se samozřejmě nechtěla dotknout mladých zatrpklých intelektuálů. Když řeknu, že je to poměrně jednoduché. Mladí zatrpklí intelektuálové bývají obvykle ryzí lidé. Jo? Takže je potřeba si zjistit, jestli mladý zatrpklý intelektuál má nějakou slečnu a nějaký vážný vztah. Protože jestliže má vážný vztah, tak jako se můžete nakroucat, jak chcete a nic to nepřinese. Ale pokud je mladý zatrpklý intelektuál sám, už několik měsíců nebo dokonce rok a podobně, tak to máte největší šanci. A nechce to nic jiného, než maximálně rozvinout svou ženskost. A hlavně, jako nenápadně, ho přesvědčit, že jste nejlepší milenka na celé planetě. A v momentě vlastně, kdy se vám toto podaří, tak vám skočil na špek a na tom špeku vám vydrží klidně dalších 10 let. Není to spíš častější je u těch mladých zatrpklých intelektuálů, že jsou sami, že nejsou s někým? Jasně, tak protože no. Oni se samozřejmě segregují od toho světa, že vlastně. Protože ten svět jim nerozumí a jsou jako, že, tak co si budeme vykládat. Najde v těch kavárnách, že? Často taky kouří a něco si počítají, no. Že? Nebo si něco píší hrozně důležitého, že? Nebo si kreslí prostě obrazce ve čtvrté dimenzi. Jo? To dělají ne intelektuálové dneska, to já už jsem viděl, i ty mača klasický s tím. I vážně. No ano, přijde, já jsem viděl v kafe přímo, aha. Přijde, ať tam jako píše a kouká asi kolem sebe, to je, jo? Tak to jsou asi hipstři no. Teďka, ale že ne? Jo, protože to je teďka že jako jin, že? Protože hipster vlastně. A oni jsou jako, že intelektuálové, nebo? No tak hipster je vlastně, to je těžký, jako on je takový, jako je ten, on je ten pro, vlastně, následník, jako intelektuál byl předchůdcem hipstra, že? Hipster k tomu dodal vlastně tu skvělou fasádu. A takový to jako být cool a in. A vlastně, protože tam má ještě ty zbytky toho intelektuála z té dávné doby, že? Tak samozřejmě, že hipster musí si počítat ten čtvrtý rozměr třeba a podobně, že? Takže to je cool a in, ne? Ale on to zase tak jako, hele, on si to počítá, ten zatrpklý intelektuál si to obvykle počítá doma, ale ne. Je tady teda nějaký zatrpklý mladý, segregovaný intelektuál, který by nám mohl říct, jestli to na něho funguje nebo ne? Nikdo se hlásil nebo ne? Jo, já. Ne, okay. Tak... já jsem si chtěla zeptat, jestli si myslíte, že první krok měl dělat vždy muž? Ne. Jestli je dobré, když udělá... žena ten první krok. Rozhodně. K organizaci nebo k oslovení, když jako cítí, že tam nějaká propojená energie nebo podobně. Rozhodně žena klidně může. Absolutně, to je to, co já říkám, ta emancipace v tomhle. Já si myslím, že dneska už ten svět vlastně, jestli jde na to žena chytře a diplomaticky, tak by bylo nesmírně vlastně hloupé nebo krátkozraké, kdyby to neudělala. Pokud vlastně toužíte po nějakém muži, nebo pokud si můžeme tykat, že pokud toužíš prostě po nějakým mužským, tak přece nebudeš sakra čekat,
až on se prostě odhodlá, možná po nějakých, jako společně budete někde šestkrát na nějaké akci a pak ho nějaká chytřejší, rychlejší teda, spíš než chytřejší, třeba rychlejší kočka zbalí, jako jo, to je prostě, ne jo. Jako... Ale jaká si myslíte, že je nejzajímavější a nejvhodnější věta, jak ho oslovit? Tak, aby si řekl, tlesi. To je problém. Já si myslím, že neexistuje univerzální věta. Já nad tím zkusím zapřemýšlet, protože to je velice zajímavé. To je velice zajímavá otázka, ale myslím si, že neexistuje univerzální věta, kterou by bylo možno. Každý muž je jiný. Jako Daniel je jiný, že jo, Adam je jiný. Jo. Prostě to je, každý muž je... Úplně Karel je jiný, že jo? Na každého muže asi platí něco jiného, že? Rozhodně ovšem, Karolina tam na mě mává sexy strategií, ale tam vlastně píšu trošičku v legraci o technice laně, že? To je ten pohled vlastně takový ten, který jde až do morku kosti a to si myslím, že každá z nás žen docela slušně umí, jo? Ale opravdu si myslím, že neexistuje univerzální věta. No právě, jestli třeba ti mužové nejsou stejně sofistikovaní jako ty ženy, pak se setkali dva sofistikovaní jedinci a ti se asi nutně budou míjet, ne? Nebo jsme u těch strategií? Já bych to nedramatizovala. Co to je, jak je sofistikované, nesofistikované, že? To tak stejně si... jako přemýšlíš ty, tak může přemýšlet tvůj protějšek. Samozřejmě. A v tu chvíli... Je otázka jenom v tu chvíli, je, kdo je rychlejší. Tento večer se jmenuje Následky lásky. Máš nějaké následky lásky? Nějaké vážné následky lásky? Nemyslím si, já jsem naštěstí, chvála Bohu, byla natolik požehnaná, že prostě jsem měla veskrze šťastné partnerské vztahy. A když pro mě přestaly být šťastné, tak jsem je prostě opustila a našla jsem si jiné šťastné partnerské vztahy. Ale ty už, vzhledem k tomu, že jsem dospělý člověk, tak ty už mám prostě dlouhou dobu. Takže netrpím žádnými následky lásky, ale samozřejmě následkem lásky pro mě je třeba bolest, když to nedopadne dobře. A nevím, jednou se mi samozřejmě stalo, že to je spíš takový vedlejší produkt, kdy moje nejlepší přítelkyně na vysoké, když jsem vlastně se poprvé skutečně extra vážně zamilovala, tak se moje nejlepší přítelkyně, kterou jsem měla strašně ráda a byli jsme prsní kamarádky x let, tak jsem s tím chlapem vyspala. To je taková běžná. Když byl, on byl teda zbožený, a vzhledem k tomu, že to byl to hanák, takže u nich to funguje vlastně, i když jsou značně opilí, tak to prostě tehdy tak nějak klaplo, že došlo k té zradě takzvané, že k té zradě na mé osobě, co jsem si tenkrát brala tedy jaksi hodně vážně jsem to vzala a když si předtím jsem říkala, kdyby se mě toto stalo, tak je oba zabiju. No, oby nesmysl, samozřejmě jsem nikoho nezabila, ale jí jsem teda vymazala ze svého života. Ne. A jeho ne? On přišel, on mě to řekl. Ona se snažila za mými zády s ním domluvit, že by si z toho udělali dlouhodobý milenecký vztah za mými zády. On přišel, on mi to řekl, já jsem zhodnotila prostě všechny ty věci. Ona byla střízlivá, on byl úplně opilý. Takže já jsem to tak zhodnotila a navíc pro mě prostě přátelství, láska je krásná věc, ale láska je samozřejmě nejkrásnější věc a je strašně důležitá v životě. Ale já stavím přátelství ještě vofous výš, než je ta láska. Jako, že? Jací muži se ti líbí? Jací muži se mi líbí. Inteligentní. Miluji inteligentní muže. Chytří. Přemýšlivý, filozofičtí, filozofové, s takovým tím tichým charismatem. Líbí se mi laskavý muži, miluji laskavé muže. No a samozřejmě se mi líbí muži, kteří mají krásné tělo, že?
svaly přiměřeně, že? Svaly, šlachy. Líbí se mi mladší muži, přiznávám se, ano. Líbí se mi mladší muži, někdy i podstatně mladší muži, tak. Ale když je charismatický a uchvatný muž, kterému je třeba 60, no tak proč ne, že? Je nějaký zlozvyk, o kterém ráda mluvíš? Zlozvyk? Můj zlozvyk? Miluji boty. Ono to teď nevypadá, víte, protože jsem jiná, ale... Jaký zlozvyk? Máš něco? To je tedy zlozvyk jako podle mě velký. Máš velký botník doma? Mám botník. To znamená kolik párů například? Nevím. Ano, tak to zní věrohodně. Ne, tak dobře, tak jinak se zeptej. Jaká je tvá oblíbená chyba třeba? Moje oblíbená chyba? Jako kterou mám já? Ne, kterou často děláš. Já nedělám chyby často. Neděláš chyby? Ne. Děláš jenom někdy? Nebo neděláš já vůbec nevím, já si myslím, jako já se snažím prostě chybám vyvarovat, já nemám ráda chyby. Každý samozřejmě asi dělá někdy chyby. Ano, já už vím, já ji mám, ano, mám ji, děkuji. Pořád znovu a znovu tak nějak důvěřuju lidem. Stačí? Výborně. Tak, pojďme na tu vtipnější část. Jsou to dvouslovné otázky a ty mi prosím tě vždycky vyber jednu z těch možných variant. A odpovídej, prosím tě, pokud možno, co nejrychleji. Myslivec nebo vlk? Myslivec. BMW nebo Mercedes? BMW. Realizace nebo snění? Nemůžu říct obojí, musím říct jedno, jo? Co ti přijde na jazyk jako první? Napřed snění, pak realizace. Sex nebo prachy? Sex nebo prachy? A nešlo by taky obojí třeba. A já ten sex nemám ráda. Milování. Prosím tě. Milování ten... nebo prachy, to už nedávám. Milování, to je úplně něco jiného, jo? Protože všichni sex. Milování s prachama třeba. To je nejlepší. Ne, to ne. Lesní tůň nebo horský vodopád? Lesní tůň. Už taky. Už mi není 18, no. Kráva nebo tažný kůň? No dobře, no tak přemýšlím, no tak tažný kůň asi. No. Osel nebo jeho stín? Aha, tak možná stín. Co je mi jako sympatičnější, já nevím, no tak to jsou velmi zvláštní otázky. Rasputin nebo Napoleon? Kdyby byl třeba Rasputin Talián, tak bych řekla Rasputin, nebo kdyby to byl Američan, že? Tak Rasputin, no asi. Rasputin. Kamarád nebo milenec? Obojí. To je přímo na tu další otázku, nahozená smeč. Dva v jednom nebo jeden ve dvou? Dva v jednom. Dva v jednom. Starý hipster nebo mladý klasik? Mladý, hezký, čistý, upravený klasik. Zlato nebo diamanty? Diamanty. Děkujeme, Silvo. Já děkuji. Za úžasný rozhovor. A hnedečko. Ještě ti dáme otázku. Mou oblíbenou. Já ji tady nemám nikdy, protože já si pokládám takhle vždycky jenom nazdař Bůh. Je to otázka, která mě strašně vždycky zajímala. Je to otázka o džbánu. O prázdném džbánu. Představ si, máš džbán. On nějaký prostě filozoficko-psychologický hry. Jo? Máš džbán a ten je prázdný. A ty ten džbán přenášíš. Proč bych přenášela prázdný džbán? Třeba chceš dát na jiné místo. A dobře. Ano. A podle tvého názoru, když ten džbán přenášíš, přenášíš ho společně s tou prázdnotou, která je uvnitř? Nebo ho přenášíš skrze tu prázdnotu, která obklopuje ten džbán?
Já přenáším asi ten, já to řeknu zcela upřímně, jako, jo? Já přenáším asi džbán skrze tu prázdnotu. Já vlastně ten džbán nevnímám, že by v tom džbánu nějaká prázdnota byla. Silva Laverová, děkujeme.